Co znamená tato slavná třícípá hvězda, jistě není třeba vysvětlovat. Jen stručný časový a místní údaj. Polední přestávka v ústředním závodě Mercedesu ve Stuttgartu. Exotičtí mládenci nejsou syny indických maharadžů, nepřijeli si kupovat auto, jsou tu na brigádě. Daimler-Benz AG je jedním z podniků, kde přijímají prostřednictvím mezinárodní organizace IASTE na praxi studenty vysokých technických škol. A poněvadž nejen revolucí živ je mladý člověk, vydáme se v tomto reflektoru po evropských silnicích za několika praktikanty. Třeba to bude docela poučné. V této moderní budově na Kennedyho aleji v západoněmeckém Bad Godesbergu je centrála celosvětové organizace IASTE. Listovat v kartotéce více než 100 000 studentů, kterým už IASTE za 20 let své činnosti umožnila zahraniční praxi, by bylo asi úmorné. Proto si zajdeme raději na kus řeči rovnou za generálním tajemníkem doktorem Winneckenem. Studenten, der höheren Semester die Möglichkeit geben, in einem ausländischen Industriebetrieb Doktor Klaus Winneken hovoří o cílech IASTE. Nepovažuje za důležité jen technické vzdělávání a výměnu zkušeností v této oblasti. Důležitým úkolem je také pomoci studentům v získávání kontaktů při poznávání cizí země, cizího jazyka. Čeština na to má přesné sloveso. Otrkat se. Zum anderen kann die IASTE als nichtstaatliche und damit unpolitisch arbeiten. Doktor Winneken se zmiňuje o dalším významu organizace. Svou programovou nepolitičností zprostředkuje kontakty mezi socialistickým východem a kapitalistickým západem, mezi industriálním severem a méně vyspělým jihem. Also zwischen Ländern mit hohem Industriestand und Entwicklungsländern. Dadurch ist die IASTE den politischen Beziehungen immer um einiges voraus. Naše první setkání. Jugoslávec Michail Arnerič zápasí se soustružnickým nádobím v ABC Werke ve Švelmu. Ještě hůř se potýkal s němčinou. Nicméně budoucí pan inženýr v stáří tuhle zkušenost jako když najde. Jan Štěpán z Prahy a Ulf Hale ze švédského Göteborgu dostali k dispozici ve Švelmu cosi jako perníkovou chaloupku. Bydleli tam sami. Jezdit na praxi bez maminek má také své nevýhody, ale po vykonání nutných domácích prací v stáří zase jako když najdeš, je báječná příležitost k česko-německo-švédské výměně názorů na otázky zajímající obě strany. V zahradě až hollywoodsky idylické. Leč setkání se zlými kapitalisty může být i smutné. Někteří podnikatelé využívají praxe jako levný příliv pracovních sil v době dovolených. Obětí tohoto názoru se stal například tenhle uštvaný Polák Henrik Ječmik. Celé léto přehazoval plechy z jedné hromady na druhou. Stejně smutně dopadl i Josef Jánský z Prahy. Toho jsme v práci ani nesměli natočit. A šéf mu strhl ze mzdy i těch 5 minut strávených s námi v bráně. Zlý západoněmecký kapitalista jako z Ulbrichtovy čítanky. Ještě, že tu byly volné večery a neděle se zajímavými procházkami a poznatky. Například po Stuttgartě, městě květin, Friedricha Schillera a Mercedesů. I lelkování po cizině může být užitečné a hlavně kompenzuje někdy únavnou praxi. Například vstávat celé prázdniny dřív než do školy. Nicméně při dobře vedené praxi byla spokojenost na obou stranách. Dokumentuje to například zkušenost Angličana Richarda Parkinsona. V učební dílně firmy Bosch nám skoro citoval propagační brožuru IASTE. Pochvaloval si okamžitý význam zahraničních praxí pro studenta i jejich trvalejší smysl pro budoucího inženýra. Ostatně režim není o prázdninách nejpřísnější.
I v pracovní době je čas na koníčka. IASTE jsou mezi 38 členy zatím jen tři socialistické státy, Polsko, Jugoslávie a Československo. Nevynechali jsme na cestě za studenty tedy ani Prahu a zeptali se Horsta Nýdlicha ze západoněmeckého Heilbornu nejen na to, jak se mu líbil Orloj, ale hlavně na to, co mu dala praxe v Československu, které považujeme za zemi skoro rozvojovou. Horst byl v prvé řadě spokojen s bydlením v pražských kolejích, jejichž jméno má dnes ostatně ve světě větší zvuk než Hilton. Ocenil však také zacházení v ČKD, kde mu umožnili poznat nejen praxi, ale taky výzkum a kanceláře. Takové rozdělení je nejlepší. Student nejen něco pozná, ale současně má možnost vydělat si. Brýlatý Američan Dave Bastien z Atlanty ve státě Georgia byl svou praxí v Bělehradě téměř nadšen. Podařilo se mu pracovat s jedním z předních jugoslávských hydrologů na konkrétním úkolu, plánu přehrady pro Afriku. But I was concerned with a different phase. I was studying. Ačkoliv Dave přijel ze země, která rozhodně není technicky zaostalá, říká, že s touto elektrolytickou zkouškou zatížení vodních děl se setkává poprvé. So this is very valuable to me and a good experience. V Jugoslávii navštívíme ještě dvě zajímavá pracoviště, dvě laboratoře významných záhřebských podniků. V první jsme zastihli Francouze Michela Charého z Nancy. Nonšalantní krajan D'Artagnanův si přirozeně získal brzy sympatie slovinských chemiků a hlavně chemiček. A sám o nich také hovoří jenom v dobrém. Prožil zde své dětství a rozumí slovinsky. Václav Smeták z Prahy patřil také ke spokojeným. Dosti výhodný postavení. Tím, že je reprezentant cizí země, tím má docela dobrý kontakty takřka se všemi lidmi. A v druhém případě potom poznávám obyčeje a zvyky té země, ve které jsem. Snažím se učit. Patří-li mezi zvyky pít hodně dobrého vína, pak skutečně není špatné seznámit se s nimi co nejlépe. Mezinárodní studentská trojice Angličana, Češky a Jugoslávce, kterou jsme zastihli v rovině na Istrijském poloostrově, dokazuje, že peníze vydělané o prázdninách mohou být užitečné stejně jako zkušenosti z technické praxe. Zatím jen pro malou menšinu vyvolených studentů. Doufáme však, že v rámci současného návratu Československa do Evropy to nebude záležitost vyvolených, ale povinnost všech vysokoškoláků, jako je to například ve Švédsku. Nevydělají na tom rozhodně jen oni. Odborníci, kteří nevystrčili nos za humna, zatím neprospěli žádnému podniku a žádnému státu. Takže to Jaderské moře jim ani nemusíme závidět.